Dobrý den, představujeme vám synchronní ovládací mechanismus pro křesla z modelové řady Mephisto od výrobce Alba. Páka umístěná na pravé straně nastavuje požadovanou výšku sedu v rozsahu zdvihu 10 cm. Vrátek umístěný na páce pro nastavení výšky sedu nastavuje možnost tuhosti odporu houpání. Vytažením a točením proti směru hodinových ručiček dojde k uvolnění tlaku a tím se sníží odpor pro houpání mechaniky. Točením ve směru hodinových ručiček pak dojde k opačnému jevu a přítlak se naopak zvýší. Páka na levé straně umožňuje aretaci houpání zádové opěrky a její případné nastavení v 5 polohách sklonu opěrky. Součástí modelové řady Mephisto je unikátní systém přepínače pro limitaci naklápění zádové opěrky ve 3 úrovních. Systém je funkční pouze v případě, že je páka na levé straně pro aretaci houpání v pozici, kdy je možné se houpat. Jedná se o unikátní systém, který byl speciálně vyvinutý pro danou modelovou řadu Mephisto a uspokojí potřeby těch nejnáročnějších uživatelů, vyžadujících maximální komfort sezení. Jsme kancelářská židle.cz, váš nejlepší rádce pro vybavení kanceláří, domácností, interiéru a exteriéru firem, státních institucí, škol, ordinací, čekáren, restaurací a dalších provozoven.